prohráli 5-1 a pak už jen marně dotahovali po zbytek utkání. To je zatím jediná domácí porážka Black Dogs. Jinak zapsali také dvě výhry. No a individuální akce, o kterou se teď postaral právě Tomáš Mochovská. Mluvil jsem o tom, loni na něj hodně sázel David Oulík. No a dnes je Tomáš Mochovská tím mužem, který otevírá gólový účet tohoto utkání. Individuálně se prosadil zpoza branky a našel prostor střelou po ledě mezi betony. Ještě jednou se na to můžeme podívat, ale byl to zejména ten dobrý forechecking Black Dogs v útočném pásmu v té poslední minutě. Kavalíři si prakticky... Na modré teď ale zaváhali Kavalíři a je z toho 2-1 Kubeš, který tam teď prodloužil na Vavříka a Kubeš se prosazuje. Domácí střílejí pátou branku ve vlastním oslabení v letošní sezóně. Zásluhou Kubeše, který dokázal zúžitkovat tohle přečíslení 2-1 společně s Vavříkem a zakončil do prázdné branky. Tahle dvojice to udělala fenomenálně, ale nejprve byl tenhle počin Kubeše na vlastní modré, kdy vypíchl tenhle kotouč, pak si jej vyměnil s Vavříkem. No a to se... Tady je ale rozjetý Harmon a nakonec je z toho branka na 1-2. Využitá přesilová hra po přesné střele Nesima Harmima. Ten se tak může radovat z první branky Kavalírů v dnešním utkání. Čas 31:40 a hosté korigují skóre z početní výhody. Ještě jednou. Harmim si nabrusl z vlastního obraného pásma. Dostal tuhle přesnou přihrávku, protáhl se mezi dvojicí domácích hráčů a backendem našel prostor. Střela nesedla, Vavřík, Matouš Masopust a ten kotouš končí v síti. Nejlepší střelec domácích se znovu prosazuje a zvyšuje v čase 45-45 vedení domácích na 3-1 a domácí kapitán tedy poprvé dnes posílá Black Dogs do vedení 3-1. Matouš Masopust a jeho velká radost ze třetí branky, ale bylo k tomu zapotřebí velkého štěstí. Nejprve tahle střela, která nesedla Kubešovi, tohle přisunutí na Matouše Masopusta a tady v okrajovém centru Jaroslava Pouzara nad Black Dog Budweis poměrem 3-1. Další příležitost a na výšení vedení Vavřík se dostal k téhle dorážce střely Hrachovského a domácí tým už odskakuje do vedení 4-1 a tohle už nevypadá dobře s brněnskými Kavalíry. Black Dogs se teď po levé mantinelu protáhli do útočného pásma. Celou situaci vytáhl Hrachovský, který se také postaral o tu první střelu a dorážku střelu Hrachovského obstaral Vavřík. Proti té už byl Adam Běhal bezmocný a 3-1 ve vedení střelců domácích, tady příležitost Nováka a bude se znovu vylučovat? Ne, tak tohle bude trestné střílení, které si teď vyzkouší domácí. Hráčů pustil hůl do té střely domácích a tak bylo nařízeno tohle střílení, které teď provádí jako exekutor Novák. A marně hledal prostor mezi výstrojí brankáře Adama Běhala, který tak dokázal vychytat tohle příležitost Filipa Nováka. A tady je možnost pro Matouše Masopusta, který se znovu řítí sám na branku. Matouš Masopust a zamíchal rameny, zamíchal i pukem a nakonec rozhodil Adama Běhala, poslal mu puk mezi betony a svou druhou brankou dnešního večera zvyšuje v oslabení. Druhou brankou v oslabení dnes domácích už na 5-1. V čase 57:40 tak domácí ještě navyšují své vedení. Hosté zaváhli a pustili Matouše Masopusta samotného na svou branku. Vyrazil za branku s rozhledávkou, ale víc už nám tohle utkání nenabídne. Je z toho nakonec celkový výsledek 5-1. Black Dogs i po deváté poráží akademiky z respektive
Cavalieri z Brna poměrem 5-1, zapisují 3.